Malá místní kina. V 90. letech je pozavíral nástup videa, nových televizních programů a o něco později i multikin. V posledních letech ale přibývá nadšenců, kteří vracejí schátralé kinosály do života. V Nové Pace na Jičínsku v Královéhradeckém kraji se o kino už 8. rok stará nový provozovatel a z jeho retrovizáže udělal přednost podniku. Já jsem byl z Praze, vychodil jsem tam všechny školy, ale pak mě osud zavál sem, protože rodiče tady v restituci byli mrácený tady ten objekt hnedka vedle a pak byla příležitost tady začít podnikat. Jsme tady zapsaní jako taková kulturní restaurace a pak, když jsem trošičku ty koncerty dělal jakoby větší, už to nebyly písničkáři, ale kapely, potřebovali jsme trošku větší sál, tak jsem občas tady využil kino, že jsem si pronajmul a pak přišla chvíle, kdy se město rozhodlo, že postaví nový kulturák, který teďka není úplně reprezentativní, tak se řeklo, že za 5 let bude nový kulturák, bude tam kinosál a tohleto kino už nebude potřeba. Tak se řešilo, co s kinem, jestli se to prodá, nebo jestli co s tím. A taky napadlo, že Horáček tady dělá kulturu už 15 let, v tu dobu docela poctivě, takže by bylo třeba fajn se s ním domluvit, jestli by to nějak jakoby neobstaral. Město to dalo za korunu, ale za závazek promítání, že to 8 let musí sloužit jako kulturní zařízení pro občany Nový Paky a že se tam musí odehrát minimálně 500 filmových představení plus nějaký další akce. No, takže v tuto chvíli mám závazek za sebou a plním ho vlastně dobrovolně dál. Je to postavené na tom, že máte nějakou konkrétní osobu, který důvěřujete, o který víte, že třeba v té oblasti kultury působí dlouhodobě a že šlo o to, jak vlastně naplnit, řekněme, i nějakou tu veřejnou stránku té veřejné služby. Což se nakonec podařilo pomocí smlouvy, kdy jsme se domluvili, že David Horáčku bude tu produkci jako kina v ní pokračovat nadále po určité roky, s tím, že vlastně postupně si odbydlí tou veřejnou službou vlastně tu cenu té nemovitosti. Tak tady vám můžu představit posledního z promítačů, pana Věchta, který ještě dokážu obsluhovat ty staré mašiny na 35kový film. Já už jsem neměl kapacitu se tohleto učit, tak jsem si říkal, že tu práci můžu přenechat někomu zodpovědnému se zkušenostma. Takže pan Věchet a můžeme se podívat do kina, jak to vlastně vypadá. Já jsem tady od 80. let, takže to tady takový, no to ještě lidi chodili do kina, jo. A byly fronty až náhle dozadu. Moje ambice určitě není nějak to tady modernizovat, dokonce jsme zatím ani neměli ambici kino digitalizovat, protože zase bychom docílili jenom toho, že bychom suplovali prostě činnosti těch multikin. Takže za těch 8 let se tady vlastně nic nezměnilo, 8 let toho mýho provozu se tady nic moc nezměnilo, akorát se tady vlastně koupil projektor novej, tady nějaká trošku moderní technika, ale jinak tady i výzdoba a všechno zůstala opravdu původní. Je dokonce němý. Sedíme tady v Novopackém kině, které samozřejmě je funkční, nicméně vidíme prázdný sál a to samozřejmě má nějaký důvod. Řekněme, energetické prázdniny? To kino si na sebe musí vydělat. To znamená, já veškerý program, veškerou produkci tvoříme tak, aby se zaplatilo především. No a když přijdou pak měsíce, kdy prostě ty ekonomické nároky jsou jednoznačně daleko vyšší, než by byl ten přínos a ten zisk z filmu, tak jsme nuceni to kino prostě přechodně uzavřít. Častá otázka našich hostů, návštěvníků, je tak, kdy konečně vyměním ty nepohodlné sedačky. No tak já jim vždycky se jenom zasměju a říkám jim, pánové, nezlobte se, ale ty sedačky tady zůstanou už na pořád, protože to bych byl blázen, abych je měnil. Detail, který stojí za to, možná tady jsou ty lustry. Díky tomu jsme si říkali pak s Davidem Vávrou ve vztahu k té vnější fasádě, že ty lustry jsou jednoznačně takový bruselský styl. Dobrý den, zdravíme vás, pane architekte. Ahoj, Davide. Ahoj. Jaká byla ta inspirace Novopackého kina?
Tak to je jasný, já jsem dítě Bruselu narozen v pastelových optimistických barvách, čili je to takový trošku otisk Bruselu, navíc inspirace s logem Latte Magiky. Tyto drobná kina nebo malá divadla plní roli určitého kulturního centra, které potřebujeme. Tak ať je přání Davida Vávry vyslyšeno a každá obec se může pyšnit svým biografem či jiným živoucím centrem kultury. Pro Českou televizi Johana Kratochvílová, Nová Paka.